Jste nějak na ně nečekali nebo něco takového? Před čím? Teďka? Před Aprikou, no. Jo, Aprika. No, vyčetli, v ten moment neviděli, že tam nebylo kde moc stát. Což jako, mohli jsme to zkusit někde na blikačky, ale když jsme pak viděli, tak měli nějaký bidony poloprázdný, přivítali jsme je kafem a víceméně se dojedli na tom místě, jo. Takže toto myslím, že bylo jakoby nějakým způsobem jako v pohodě. Řekli jsme si to, vyříkali a jedeme dál. No? Hele, co jsme ty vole ve sjezdu? Jsi taky jaro? Já jsem se mu smál a pak tady ke konci ty vole jsem začal zívat. Jediné, co funguje, pokud si nepamatujete poslední tři zatáčky, tak vám můžu poradit, zastavte. Dejte si dva kofejňáky, X-Ride od Penka a zalijte to Red Bull. Pak bych stal ještě preso, cappuccino, pak můžete je dát. Už otejkají svině. Ne, ne svině, bo mě držej celou cestu. Tohle není to met, stejně jako v té sedmé etapě. Nebýt vidět na toho Milána tyva v sobotu, tak... Můžu chvilku, že mi Albert sáhnu na nohu. Jo, tady to cítím. Už odmítej poslušnost, kluky. Vynikající support, vynikající. Děkujeme, děkujeme. Hezký show, chlapi. Krásný, krásný. Pašíku. Super práce. Opo. Well done, man. Just great support. Thank you.